Tak jo, já se jmenuji Tomáš Jacík, jsem programátor, Linux administrátor a konzultant na volné noze. Tak, abyste věděli, kdo to před váma sedí, tak mám přes 10 let praxe jako programátor, dělal jsem pro Seznam a mám za sebou poměrně hodně úspěšných projektů. Nejsem expert na bezpečnost, ale dneska vám tady povím něco o bezpečnosti, o dvoufázovém ověřování a budu teda mluvit spíš z vlastní zkušenosti. Co je to dvoufázové ověřování? Ví to někdo? Je v tom rozdíl? Takže já teda budu mluvit o dvoufázovém ověřování, když v závorce mám two-factor authentication. Filipe, jestli teda víš, jaký je v tom rozdíl, povíš nám k tomu něco? Jo, tak abych to uvedl teda na pravou míru, tak to, o čem budu mluvit, je to dvoufaktorové ověřování. Což ve zkratce teda je, že se použijou dvě na sobě nezávislé ověřovací metody. Kdo z vás to už používá? Já vidím, že někteří se tady nehlásí, ale pravděpodobně to používáte taky, pokud používáte internetové bankovnictví. Takže klasika prostě heslo a SMS-ka, to už je to dvoufaktorové ověřování. Tak k čemu je to dobrý? Když vám někdo třeba se dostane do počítače, jakoby mě, jsem si myslel, že už se mi to nikdy nestane, jakože jsem dost skilled na to, aby se mi to nestalo, ale shodou okolností, jako po mnoha letech, se mi před několika měsíci stalo, že se mi tam opravdu dostal nějaký malware a ukradl mi hesla. Naštěstí v té době už jsem to měl implementovaný, takže se nic hroznýho nestalo. Takže je to dobrý hlavně k tomu, že když se někdo zmocní vašich hesel, tak se vám stejně nepřihlásí do těch vašich služeb. Co je dobrý k tomu jakoby přidat, tak je LastPass, případně jiná služba, která si pamatuje hesla. Jakoby výhoda je v tom, že potom na každý běžný službě, kde to dvoufázové ověřování nefunguje, tak máte jiný hesla, takže když vám nějakou tu službu hacknou, tak se přes to heslo nedostanou do těch ostatních služeb. Já vám teda můžu ukázat ten svůj účet. Hesla jsou tam schovaný, takže na první pohled neuvidíte naštěstí. Zadávání master hesla ukazovat nebudu. Ukážu vám to třeba na GitHubu, jak to funguje. Když se takhle odhlásím a budu se chtít přihlásit, tak mi toto heslo předvyplní. To je díky tomu, že mám tenhle ten doplněk do prohlížeče už přihlášený. Ale k tomu existuje ještě jedna věc navíc. A to se jmenuje YubiKey, což je hardwareový token. Já se to pokusím vytáhnout, abych vám to ukázal. Tak. Vypadá to takhle jako simka, ale není to simka. Dělají to i ve větší verzi, takže určitě ke klasickému kompu je lepší koupit si tu větší verzi, snadněji si do toho strefíte. A chová se to jako klávesnice, když to připojíte do USBčka. Výhoda je, že to je opravdu hardwareový, takže to nejde skopírovat. A funguje to na nějakým principu matematickým, který vám teďka přesně neřeknu, ale víceméně z jednoho kódu, který si zadáte do konfigurace té služby, je to schopný jakoby odvodit nějaký další kódy. Takže když se do té služby přihlašujete, já se přihlásím klasicky přes doplněné jméno a heslo, tak teďka to po mně chce, abych na ten token šáhnul. A dokud já hardwareově se ho nedotknu, tak mě to nepřihlásí.
Takže i když vám někdo sebere hesla, tak bez toho bezpečnostního tokenu se vám stejně nedostane do účtu. Funguje to takhle třeba na ten GitHub, funguje to na Google, funguje to v tom LastPass a na spoustu dalších služeb. A tam, kde to nefunguje, tak právě se přihlašu přes ten LastPass. Já vám ukážu, co se stane, když takhle zavřu prohlížeč. A znovu ho spustím. Tak já mám sice zapamatovaný to přihlašování do toho LastPass, ale nepřihlásím se tam zas bez toho tokenu. Prostě na něj sáhnu, vyplní se token a jedu. Nemá to snímač otisků prstů, taky už jsem řešil, že by to byla asi lepší varianta, takže když ti ukradnou notebook, tak to není úplně dobrý. No. Já ho z toho notebooku nevytahuji, protože já ten notebook se přiznám moc jako sebou nenosím, spíš jako když takhle někde jedu. Já víc pracuju s klasickým desktopem a tam ten YubiKey už si tahám jako na klíčích. Když ztratím klíče, tak proto mám ještě ten druhý v tom notebooku, protože já mám do těch služeb zadaný oba a on se to přihlásí s jakýmkoliv z těch dvou. Takže já mám ten druhý zároveň i jako rezervní. Samozřejmě můžete si jich koupit víc, nastavících tam třeba 10 a poschovávat si to různě po baráku. No. Nějaký dotazy? Ne, není tam baterka, funguje to na nějakým matematickým principu, který ti asi nerozvedu. Víceméně ano, jo. Akorát, že tady ta varianta, kterou mám, tak ona funguje na nějakým OTP principu, že nějaký jakoby one-time password generuje. Je to asi tak, no, že ono nějakým způsobem, pokud se ten čas liší o málo, tak by s tím neměl být problém, ale jakoby pokud si ten čas hodně posun, konec konců, můžeme to vyzkoušet jen tak ze srandy. Jestli to teda je nebo není založený na čase. Jo, tak já si jen tak ze srandy posunu čas. Ježíš, já jsem tohle nikdy nedělal. Ještě jednou? Jo, zabije ti to jednou USBčko. Jako ono se to chová jako klávesnice, takže nejsou k tomu potřeba žádný driver, nic, ale to USBčko ti to sebere. Jsem takový experimentátor, já rád věci zkouším. Tak ještě jednou sáhneme. Něco to dělá, zjevně to nefunguje. Takže ano, je to založený na čase. Ten běžnej stojí 1000, ten nano stojí o trošku víc. Já jsem si ten YubiKey vybral, protože je to známý, prověřený. A když se ti u toho velkého stane, že se ti to zlomí, tak oni ti ho zdarma vyměněj. Jo, ono je to takový nešikovný trošku, je to plastový a občas, když na to moc zatlačíš. To je otázka, jestli chceš spolíhat na Číňany. Jak
Jakoby ta hlavní pointa, co já jsem tady chtěl jakoby říct, protože my ajťáci si často myslíme, že nám se určitý věci stát nemůžou, jako že nás někdo hackne nebo chytne nějaký malware, tak je dobrý jakoby na to nespolíhat a trošku si ty svoje věci a hesla hlídat a začít používat moderní techniky na uchovávání těch důležitých informací. Já zase jsem trošku línej, takže jakoby ho nevyplňuju. Ale pokaždý, když spustím prohlížeč, tak to po mně chce sáhnout na ten token. Tak se mi nedostanou do Windowsu vůbec, bez hesla. Mám tam ten šifrovaný disk. Nemáme v doméně. Jak? Ale jako když někdo chce, tak se ti dostane skoro všude, jako záleží jak moc. No to heslo zadáváš ještě před přihlášením do Windows. Jakoby on právě ten Yubico má ten U2F standard, který se už začal poměrně hodně používat. Já jsem teďka četl, že v Anglii to dokonce používá nějaká státní instituce, takže pomalu jistě. Ne. Na GitHubu máš, pokud tam nemáš teda privátní repozitáře, tak jako dívat se na něj můžeš bez přihlášení. Já bych to asi tipnul, ať nezdržujem Honzu. Já jsem svoje řekl a jestli budete chtít něco víc, tak si určitě pokecáme potom.